Strana 46, dolní žlutý rámeček, prohlédneme si ho. Co zde vidíme? Násobení, dělení, ale pozor, násobení číslem 100, dělení číslem 100. Vidím zde ještě zjednodušené pomůcky, uvidíme, jak nám tyto zjednodušené pomůcky pomohou. Pustíme si video. Začneme. Násobení číslem 100. Takže, co je zde? 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100 korun. 10 krát 100 rovná se 1000. A tady je tisíci koruna. Budeme pokračovat dělení číslem 100. 1000 děleno 100. Čili tu 1000 korunu jsme rozdělili na 100 koruny a jejich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tisíc dělenostem rovná se 10. Takže to je taková první ukázka, ale já už se těším na zjednodušené pomůcky. Zjednodušená pomůcka. Přečteme si. Násobíme-li číslem 100. Připíšeme za násobené číslo dvě nuly. Stovka má dvě nuly. Tak jak to bude fungovat? Dvakrát 100 násobené číslo je dvojka. Aha. A 100 má ty dvě nuly, tak je tam za tu dvojku dáme, rovná se 200. 6x100 Bezva, tomu rozumím. Zjednodušená pomůcka, asi na dělení, ano. Tak přečteme. Dělíme-li číslem 100, odebereme od děleného čísla dvě nuly. Ano, stovka má dvě nuly, dělíme, tak budou pryč. Tak, jak to bude fungovat? 200 děleno 200 je dělené číslo a dvě nuly pryč, rovná se dvě. 500 mhm. děleno 500, 20 nuly pryč, rovná se 5. Bezva, tomu rozumím. Jdu na třetí cvičení. No a tady si asi ještě nejdříve pomohu tím rámečkem. Tak. 8 x 100. Takže jak to tady bylo. Násobené číslo je 8 x 100. 100 má dvě nuly, takže ty dvě nuly připíšeme. Rovná se 800. 2 krát 100 2 je a 0 200. 4 krát 100 rovná se 4 tíhle dvě nuly 100. Tak, ukázka a teď vy sami. 3 krát 100 rovná se 300. 9 krát 100 rovná se 900. No a teď pozor, 10 krát 100, tisíc, rovná se tisíc. Tak to je násobení číslem 100 a teďka ještě se podíváme na dělení. Tak, tabulku dáme nahoru. 900 děleno Dělíme-li číslem 100, odebereme od děleného čísla dvě nuly. Takže 900 to je dělené číslo a odebereme dvě nuly, protože dělíme dělíme stěm. Rovná se 900. Takže 600 rovná se 9, pardon. 600 děleno stem, takže 600 děleno 2 nuly pryč rovná se 6. 300 děleno stem, dělíme stěm 2 nuly pryč rovná se 3. Tomu asi rozumíme. Takže vy sami 500 dělenostem rovná se 5. Ano dělené číslo dělíme stem dvě nuly pryč rovná se 5. 400 dělenostem rovná se 4. 200 dělenostem rovná se 2. Tak pro jistotu. Opravdu pro jistotu. Dobře, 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 dobře. Fajn. Můj dotaz. Umíte násobit stem? Jasný. Umíte dělit stem? Výborně. Tak není co řešit a já jsem rád.